show lidí. Dneska tady máme normální video, protože moje babeta měla úspěch. Tak budeme dneska natáčet nové video. Nové, pak jako nové jako. A budeme jako jezdit tady jako už, co vám tam jako řekneme jako. Sice o tom nic nevíme, ale je to jedno. Koukej teďka, jak to nastartuje jako. Ještě bych zapomněl zmínit dnešního nového maskota, pan Polínko. Je to borec, prostě, bude s náma dneska jezdit. A nedělej píčoviny s tím foťákem, jinak to zapomněl. Takže jdem to na start, ale myslím, že můžeme to zkusit vět, ne? Tak, nejdřív jedeme tady ten kopeček, jako, aby se neřekl jako. Jak chcete vidět, jak tady ta kráska vytáhne 60 km. Sice to má tak až na 70, ne na 60. Ale to je jedno, pojdeme. Stop to. Kolika to bylo jenom 2.48, jsem se koukal. Ale teďka to fakt vytáhnu na 60. Bylo tam 56, ale jako dalo bys to asi jako počítat na 60, to vlastně. Jako zaokrouhleme, že jo. A nemusí mi napovídat tohle. Tak jako může to plnout asi, budeme natáčet asi poslední ukázku. Ale to se ještě musí dostat. Tady se jako můžete povšimnout, že jsme někdy zajížděli jako. Tam o Pepa taky musí vyzkoušet odstudovat, ne? Jo no. Hej, to musí to být kámo, když to musíme jako... Jako my si myslím, že Pepa nekrolil to jako celou svoji duši, jako vid Pepo. O, je to krásný jako přirozený zvíře, nebo co to je. Tak a myslím, že tady to je konec videa. A čau! Okay. A čau!